Dělej lopatou, hranicu! Jo, krásný kraťas! Když nevíš co, tak jde kraťas. Pardon, To je obráce natočený, hele, na ruby. Já nevím, možná. Thank you.
kvůli 17. jsme tam museli opravovat čas, takže já jsem právě úplně jak jeden jsem mimo, ale... Tak nebyl mimo! Hoši, nikdo vám tam nejde, jdeme! Nejste na osadě! Tome, kdo vyhrál první? Jo. Máro, čaj! Jdem.
Pojď, vydechává, taky pojď. Už nemůže, pojďte. Pojď! Jo! Pojď, navlíšám. Taky Davide. Ty vole, nebyla právě, já tam říkám nějakou... Ale jenom, problém, jo, pojďte, tak, pěstě. Volej, promiň. Ale krásný. Jenom ráno. Jenom ráš? Pojď. Volej, volej. Volej, pojď dozad, kolej. Krásný bol. Zůstaj. Můžeme jet, tohle to. Já to jsem tady čekal celý den.
Okay, máš kupné. Pardon.